tě houpat tónem, aby si slyšel, že opravdu hraju celou notu, jo. Hmm? Celou. A celá nota má 4/4. Jasně, rozumím. Jo, už se hrál osminky. Hmm? Jo. Ty osminky je sázíš prostě normálně, kdyby si napsal 4 dobl jako jeden celý tak, tak tam už je prostě od začátku raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, no, no, no. První, druhá, třetí, čtvrtá, no. Ale jakoby to solo, to frázování v podstatě se nikdy nezačíná úplně na první dobu, a nebo k té první době se vrátíš až v rámci sola dál, jako můžeš, jo. Raz, dva, tři, čtyři. To bylo od první, že jo? Jo. Ty si tam musíš stoupit do ty synkopy, aby začal frázovat, jak ne, nebudeš frázovat. Jasně, nemůžeš, jo, dát úplně první. Jo, raz, dva, tři, čtyři. A už, je, a už otáčíš takt. Hmm? Jo, hraju dvě osminky a já jsem to rozpůlil a už nejsem první ani druhý, ani druhým taktu. Už jsem mezi. To je out takt. To jsem si dvakrát na tu, na tu tvrdou dobu první ťupnul osminku, tím jsem se zpozdil, aha, a teď půjdu v osminkách a já jdu obtakt. Teď se budu hádat s těma bicíma. No, jo? Jasně. A tím říká to napětí, ne? Jo. No jasně, no. Ty si vlastně jakoby i násobíš ten rytmus, jo? Jo. Tak dlouhou notu, počkáš si zase na tu pevnou dobu, můžeš si ji i zahrát. Hrál jsem třetí, jo. Hmm? No, tu první já si označím, je tam i rytmicky dobrá, jo, i harmonicky. Zase hrál osmičku, zase otáčím tak, jo. Jo. Furt jsem ve otočeným v autaktu. A už jsem to skončil na čistou celou dobu, jo. Takže víceméně pohybuješ se, vpluješ v tom, děláš v tom napětí, jo. Ale nikdy jako melodie jako taková nemůže začít úplně natvrdno na první dobu, vypadá divně, ne? Dva, tři, čtyři, seděla u vody, to vypadá divně, ne? No, víš, jako raz, dva, tři, čtyři, seděla u vody, no, to je hrozný, ne? No. Seděla u vody, takhle, hele, říkám to dobře, seděla u vodu. Seděla u vody. Začal jsem na druhou, jo? No, no, no. Dva, tři, čtyři. Da, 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 da. Je to čistá druhá, nebo je to teprve druhá osminka? Tak kdybych to počítal, prvá, druhá, třetí, čtvrtá, prvá, druhá, na to vá, ne, možná? No, tam je ta synkopa, ty si můžeš zpívat, raz, dva, tři, čtyři, nebo první, druhá, druhá, jo, čtvrtá, jo. První, druhá, tam vznikají ty obloučky. Hele, já když něco dělám, tak to taky nějak udělám, ale já se to teďka snažím, jakoby si pochopit, proč, no, to tak dělám vůbec, no, jako, jo, proč si otočíš, no, když budeš dělat jenom čtvrtěvou, jo? No. Vždycky v té synkopě máš trošku delší notu, tam máš takovej... Čtvrtka, teda krátká, delší, krátká, a tím vlastně to, no, se zvedá nahoru. Raz, dva, tři, čtyři. Dva. Když si budeš počítat, teď držím, hraju v osminkách a tady máš čtvrťovou. A teď budu hrát tři čtvrťovou.
Jakmile zahraješ třičtvrťovou, tak ty tam hraješ tři osminky vlastně, ale jsou v pauze, jo? V tom, jo? No jasně, jasně, no. A musíš zase mimo a musíš tam někde, aby si se vrátil do té tvrdé doby, musíš zahrát osminky nebo šestnáctky. Nějak si tam prostě udělat. Musíš si tam zahrát osminku nebo šestnáctky. Aby si se jakoby chytil a pak pokračoval. Jinak, když, po pauze. Když ti skončí solo nebo skončí ti třeba nějaká sloka, tak ty budeš za. Když skončí a ty teprve dojedeš. Jo? Budeš mimo, jo? Jo, nebudeš. Musíš si počkat. Jo? Chceš udělat jedno krátký shortku s tím mobilem? Já ti ji pošlu a ty si ji sám, jakoby, jestli ti něco napadne, jako ten zvuk, že bychom vyzkoušeli. Já nevím, jak bude vypadat.